Jsi už na místě? Dělám na tom. Co ti tak trvá? Myslel jsem, že tohle místo znáš. Znám, tak mě přestaň prudit. Nemáme čas. Jdu dovnitř. Uděláš to a dostaneš kulkou do hlavy. No tak, ukážu ti, jak to dělá mistr. Phoenixy, stůj! Jak jsem říkal, brácho. Wow. Nech to na mistrovi. Hej, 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 hej. A to bylo za co? Říkal jsem, že dostaneš kulkou. No, ona střílela první. První? Takže jsi mě střelil. A to jako nic neřekneš? Takže ty si prostě odejdeš. OK, už to chápu.